ještě včera řekne, ne, oni na mě vystavujou fejky. Je u toho Jeňa, Erik a takhle je dál jmenoval. Až na to, že zrovna já jako baba Vanga mám nahrávku tvýho účtu, kde si posílal toho kokota přímo na livestreamu. Tak neříkej, že to byl Jeňa. A vy všechny matky, vy jste tady na hlavu padli, že vy to podporujete. Okamžitě pojď sem, Džunglos. Budeš se bavit první se mnou. Pojď sem. Nebo jaký máš teďka promile? Do píči! Jak sem nepřijdeš? Tady Denisa všechno řekne, co si o ní říkal, Lucka to samý, já to nahraju, dám to ven a večer tě budu zase volat. Když se tomu vyjádříš, já to z profilu smažu. Jak se nevyjádříš, tak to na profilu zůstane. Je ti to jasný? Už tě mám dost. A v čem je Ela legenda? Že nosí baroku, neví kdo je, odkud je a ještě vystavuje čuráka? Že nemá úroveň jako matka? Že neví, co to je mít jako matka rodičovský půdy a mít nějaký cit k dětem? On je nemá. Deniso, dávám nahrávání. No čaute, ja vás všetkých zdravím. Kto sledoval ráno mňa, Lucku, Terezu a Rozkošna, tak určite videl a počul, že o Václavovi sme sa vôbec absolútne nebavili. Vôbec neprišiel. Ešte sme sa smiali, že zase vysiela s Miňou a že ho Miňa provokuje proti nám. No a čo on začal robiť? Začal nám znovu brať deti do papuly, rodičov do papuly a proste my sme si to nenehali, my sme mu to proste vrátili. Pretože človek sa o ňom vôbec nebaví a on furt a furt a furt. To, že on sa chová ako kraken, ja za to nemôžem, nech dá pokoj. Keď sa o ňom človek nebaví, nech dá pokoj. A zás mi vylezboval, vykurvoval deti. Dokedy chcete ešte tu tolerovať tohto krakena? Ľudka, môžeš rozprávať, dávam ti slovo, povedz aj ty. Ďakujem, Denisa, lebo ja musím ísť dole. Ja poviem len toľko. Tu niekto si zapína streamy, tu chce niekto poukázať na nás streamerov, že my škaredo nadávame, keď sami majú medzi seba švába, ktorý si neustále deti berie do papuly, neustále si berie rodičov do úst a nepozerá na to, že sú to malé deti, že nestreamujú a že nemajú so streamami nič spoločné. Tak potom títo ľudia, ako je Baba, Jaga, ako je Zuzka, ako je Mina, nech nestreamujú na nás, nech sa na nás nesťažujú, že my streameri rozprávame hočo na streamoch, že preklíname, keď my si svoje deti bránime. Toto som iba chcela ja povedať. Vy takisto máte medzi seba psa, kalimačku, ktorá to robí, ktorá neustále bere deti do papuly, trká im svoje prednosti, kokota, a ja toto nebudem podporovať a nebudem ticho. Ja sa takisto vyjadrím. Takže vy už nerobte streamy, my neproklíname, my nie sme zlo až také, ako ste vy, lebo aj vy ste veľmi veľké zlo, pretože tam máte kalimačku. Čiernu mačku tam máte, bohužiaľ. A to, že Ela pije, nie je ospravedlnenie, keď nevie piť, a nech nepije, nech si do kokota kurva nenalieva. Takže Elo, slyšela jsi, mám to nahraný? Tady to dávám na profil a večer tě zase volám. Ode mě teď pokoj nemáš. Je ti to jasný? Ode mě pokoj nemáš. Večer se určitě zase vidíme a tady to já dávám na tady ten profil. A Elo, já tě varuju. Zkusíš mi zaplay stream a něco říct na Denisu a Lucku, jde to taky na TikTok. Teď ti jde celý tým Baba Vanga po krku, dokud sem nepřijdeš a nevyjádříš se. Až se vyjádříš, to video já smažu z profilu. Dokud sem nepřijdeš jako hru hrát fair play.
Je ti to jasný? Mě nezajímá, že spí. Určitě jí to odsať ještě někdo vzkáže. No lenže čo je na tom najlepšie, Miňa ju v tom podporila. Miňa ho v tom podporila, ešte povedala, áno, ja mu za to platím. Aby vám bral deti do papuly a rodičov, aby vám nadával. Lebo Miňa ho využíva na to. Aby nemusela, a ona takto robí Václav pre ňu. A to je jenom podpora. Ale Ela to řekla, tady jde o to, z jakých úst to šlo. A je v tom Ela. Takže bohužel já chci mít tady Elu dneska na okně, já ti nedám pokoj a nikdo z týmu ti nedáme pokoj. Zkus si zapnout stream a něco říct, zase půjdeš na profil. Tak dlouho ti sem budu dávat, dokud sem nepřijdeš. Je ti to jasný? Tak jo lidi, je to prozatím všechno a večer se vidíme.